No už to nahrává, čuráku. Počkej, já chci vodu, Nahrává to? jo. Ale ono to není, ono není nic vidět, ty vole. Nic z toho, to neteče, Magore. Počkej, po toho poteče kola, vole. Nech toho ty debile, vole. Jo no, Tak to ani na prdeli. To je reklama na Coca-Colu. ser na to. Ej, ty vole, ten řev jak směje. Tady někde jsou benga, vole. Radši mě vyfoť takhle uhníč. Počkej, ale to je jenom na chuť, vole. Nech toho No, čuráku. natáčím. Takhle mě vyfoť, vole. Já nahrávám, debilku. Ty to je studený jak stojí. Hej, ty vole. Hej, mám vůbec svoji bejsku, vole. Jo? Jo. Počkej, mám já svoji? Jo, máš. Jo, mám. To říkám, ty vole. Jako hochu parádička, vole. Pojďte, čuráci, jde pomalu napřed. Nejdu. Tak ne. Tak jdem dělat píčoviny. Ne, čuráku, vole. Jo, Máš, vole, kolik, vole. to bude na chuť. Myslíš, že dáme autobusák? Ale jsou v pohodě všichni ty, vole. Ten fotograf, vole, bavil se o životě, vole, co dělá, vole. To byl ten Elektrikáře fotograf, jo? nějakýho, vole. To byl fotograf. To byl ten uvaný, vole, jak stál u toho baru, to. No, přesně, to byl on, vole. Jenom s náma do kolina, viď, tak jsem se s ním bavil, Pojď, ty vole. vole. V pohodě, týpek. Hej, mamrdi. Jste mamrdi. Řízeň. A hlad. Já taky, ale mě bolí palec, jak Je, sníh, počkej, já tam pustím nějaký song. Debilně nech.